Vítám vás u ukázek dárkových poukázek mého studia, jak ateliéru krásy, tak z mé astroporadny. Máme jak poukázky z obsahy na béžovém papíře, většinou na proměny nebo na jednotlivé služby, tak máme dárkové poukázky nebo šeky, když nevíte, co byste darovali, a obdarovaná se vybere podle svých představ. Máme dárkové šeky od 1000 korun, za 2,5, za 5000 až 10 000 korun, takže si může žena nakombinovat služby, které se jí budou líbit. Můžete darovat i poukázku na nalíčení, výuku líčení, večerní, denní líčení, líčení nástřikem i bruš, anebo i na kurz líčení. Pokud chcete ušetřit peníze a čas, tak doporučuji diamantovou proměnu, která obsahuje vše, včetně kurzu líčení, barevné typologie, návrhu účesů, psychologických rad, oblékání, prostě vše. Poukázky máme v různých designech a můžeme je udělat i samozřejmě s věnováním. A pak máme taky dárkové poukázky na mé astrologické služby, jak na roční horoskop, který můžete objednat od příštího měsíce, nemusíte čekat na Silvestra, tak na osobní celoživotní horoskop. S krásnou právě titulkou, to je teďka novinka, děláme design nové knížky s grafikou, který si klient vybere nebo vybere klientka, takže máte i malé umělecké dílko. A audio nahrávku už dělám nyní na USB kartách, takže v moderním designu, moderní technologií. Moje specializace jsou partnerské horoskopy a výhled na partnera. To dělám hodně často. Tyto poukázky můžete darovat už jako hotový horoskop, anebo si může přijít obdarovaný, přímo si poslechnout svůj horoskop osobně. I u partnerského horoskopu si může vybrat grafiku, titulní stránky, je to ideální dar ke svatbě, k výročí svatby. Máme i dárkové poukázky sladěné s grafikou horoskopu. Takže vidíte, má nabídka je široká, za 25 let se toho nastřádá a nazbírá. Takže 25 let a mé zkušenosti jsou zde pro vás a pro vaše blízké, pro jejich radost, pro jejich trvalou krásu a větší sebepoznání. Vaše Kateřina Šloserová.